Čau, dneska tady máme nové video od Aduvaka a jdeme se na ní podívat. Takže čau, dneska tady máme video z Brawl Stars. Pozval jsem si sem Dušana, se kterým který hrál s Kindlem, s tím boťákem tam tím, se kterým zítra hrajeme, ten zápas, no. Už jsme tady hráli před chviličkou, já jsem to natáčel. OK, něco bych řekl, tak jenom kopíruje. Protože jsem si tam pozval já Dušana a hned si ho tam musel pozvat taky, takže taková první připomínka, jo. Ale OK, jdeme dál. Akorát, že se mi to nějak nepovedlo. Tak jdeme teda hrát dál. Tak, co pa tady máme? No rozhodně teda nějaký reálný hráče oproti těm, se kterým... OK, tomu bych něco řekl. Když jsi na 900 trofej, tak tam boty nemáš. A ty hez na 700. Tak jako možná tam nějaký rozdíl v těch hráčích jako asi bude, ale nebudem to nějak řekl. No rozhodně teda nějaký reálný hráče oproti těm, se kterým hrál Dušan na Kindle, no. Protože to byly velký boťáci. No to je jedno. Tak, střed, aha, už to nejde. Bejte nedat. Hez, aby byl Mzaka. jenom za... Skription. No, co málo. Dostává. Proč na to házím gadgetu, ty vole? Vlastně nebyl. No, ty vole, mám dost málo. Dobrý, já chcípnu. To by se líbilo všem. No, když jsem málem chcípnul. Skription. Sky. Ne taky. Ty vole, Dušan to tady tahá. No, teďka jsem to řekl, že ho tahá Dušan. Kam to bylo za útinu? Skription, ty vole. No dobrý, tak, no, kid. Skription, ty vole, mě zachránil. Jak jinak? Skription, ty vole. Jsem udělal, no, 2 proti 8, ty vole, Skription, to bylo dobrý. Je tady to už je celkem těžší hobíčko, dočil. No, dobrý, tak jdeme. Se mi povedlo. No nic. Moc dostává. No nic, nějaký spajky 4. No, tak jsem to našel do rány, tyjo. Jsem se povedlo. Dobrý. Tak to by bylo. Hele, tak už jdou ne. Slyším, ty zase se celý potahal. Hezky. Tak, máme tady další hru. Co tady máme? Krova, Damiana, no, Edgara, Strapí, ty jo, no nic. No, kode to. Tak jsem tady nepotkal dalšího spajka, se kterým se tady do hodinu nebudu muset přetahovat. Dobrý, jak to jsem teď... tak to mám hodně málo. Hodně málo máš pořád, ale to je jedno. Tak. Co já Damiana nemám rád, ty vole. To je strašný sviňák. To bylo dobrý, jak to jsme teď... To bylo... Co štěstí, no, že ho Dušan nahytalo. No, taky ho zabil, no, tak jako... Nic, no, tak... Dušan, no, tahá tě. Jako mě tahal taky, takže... Máme to stejně, ale tebe tahalo trošku víc. Ty vole, nevím, jestli proti tomu Krovovi chci jít, ale tak jako zase sám už jenom. Ale docela dost bije. On už se mu spawnul, tak nic. Mám tady jako co málo.
Jo, Mr. Peace, ty vole. Mr. Peace. Tady udělali hlavní chyba to, že se nechali zahnat do kouta. Ty jsou dead. Plně. To jsme v rohu, ty vole, no nic. Někon to taky řeknu. No. GG. Jsem to Ty vole, Dušan ho dal. No nic. Tak máme dát další hru. Jako máte celkem boty. Tak. Proč tam házím tu gadgetu? Máš jí moc blízko tomu, no. Tomu útoku normálně. Tak. Bych chtěl přenastavit. Ale jsou nějaký fajty na středu. On se si vzal spajkyče. Máš ho, Dušan. Skipšan. Jako mám Dobrý. tak skoro všechno, ale nevadí. Jako nevím, jestli to víte, ale oni typově jako moc nepomáhají, když máte takovou postavu Steinova. To by mu pomohl spíš víc. Takže se tam má spajka. Dušanovi. Ty vole, málo. Když mám takový dohobil, jo, tak prostě má málo. Kdyby šel pomoct Dušanovi, tak ten tým už je dávno down, jo, takže tak. Skipšan. Tak oběž klid, Dušana, ne, má málo. Jako 10 000 damage je šílenost trošku na bibině. Okej, tak. No death, dobrý. Ty vole, jsem mu tady na poslední chvilku spawnul, ty vole. Sky. Jsem ho vyžral, Dušan, tak trošku. Ne, on si vzal ty spajka, no nic. Ale Dušan hezky, ty vole. Čekaj, jsem to jenom pobral, co to tam. Jako měl Dobrý. to těsný, měl to těsný. Kdo ready? To 8 prestiží, kámo. Ty vole, 118 prestiž, ty Jo, vole. 118. Ve týpek vokálu. Tak, jo, tady je Dynamite, tak to. Okej, Adam je dead. Ty vole, MSK, ty vole, co to je za spam? No, Mska. Skipšan. Tak jako mich Adama mohl vyhejtit za to, že prostě umřel hned na začátku hry. Že Mska je tak OP a mě tam zabilo třeba 2krát, v mém videu 3krát. Tak on vykat nebudu. Jo, ono mě čeká, to je dobrý. To je dobrý. Okej, Adam zase pušuje. A už jsem stipnul. Jako bych poradil Adamovi, aby nešel dolů do rohu, ale aby se schoval víc jakoby do prostřed. Tam potom bude vidět kam, aby líp šel. Jo, zkusím vzít. Dobrý, jako nic, tak nic. To já se tam omylem dávám tyhle tu gadgetu, to jsem dělá furt. To jsou ty To už jsem říkal, no má to moc blízko tomu nejmanému útoku. docela dobrý války tady tohoto. Praduš. Dobrý války, no, tak jako ono Bravko se jmenuje jako Bravo Stars, jako Bravo Stars, jako
nějaký hvězdní války, nebo jaký války jsou to, jako nevím, jak se to přesně jmenuje, ale Dobře. čekat. Já musím víc, že ty vztahy mezi těma videama pěkný, ne že ne. Já si proto jdu. Dobrý. Na ten pavil bych nechodil. Ne teď. To je spam, ty vole. No nic. Tak, další hra tady. No tak to přes record, ding, jako já. Tak, tam jsem. Ale Ještě tam nahoru. jako bez co jiného Brains. to natáčet. Na mobilu. Hal Edgar. To je Frank. Nebo Frank, já nevím, kdo to je. Asi Frank. Jo, Frank. Dobrý. Mám se to odhnal. Možná. Moc pěkný skin na Franka. Zkusím na něj počkat. Nepůjde on víc, že tam si. No nedáš. Ty vole, co to je? Vždyť jsem ho měl úplně. Kam jak zablokoval ty a tak. On ty zamrazil jako tvůj Dynamikeovu gadgeta nebo Frankovou. Drží se tady ultina. dobře. No, jak se vyhýbá Dušan. Taky už dostal. Já tam proto jdu. Ne, tak nejdu. Jenže druhý ze spoda. OK, a jdeme dát. Ale Dušan ho zabíhal. dodělal. Hezky. Tak. Dokonce Ještě video chvíličku. zbývá 14 minut. Takže se mi to video líbí, je to pěkný video. Tak já už to mám ultinu rovnou. Tak no, co můžeš udělat, tý poslat. Já jsem nevěděl, že tam má ten kaktus, ty vole. Kdybych věděl o tom kaktusu, ty vole, tak tam nej... Tykon Adamovou hraje jak prostě spavne se, chcípne. Tak mi trošku přijde, že Dušan hraje solo. Jdu. No ještě Ember, ty vole, no. A Dušan jí dá. To tady stačilo. Hezky Dušan, ty vole. Dobře. Děkuju Dušan. Ty vole, v takovém malém území, ty vole, ještě by byly 3 týmy, ty vole. Já to nehodím gadgetu. Dobrý, tak ten je dead. A toho Dušan dá, doufám. Dobrý. Tak, pojďme ještě play again. A další hra. Hele, kdyby tady na tohoto video se koukal právě Lukáš, jo, tak prosím tě, nebo kdyby spíš na to reagoval, jo, tak hele, jako mě nezajímá jaký keci, že tady mám taky boťáky, jo. Prosím tě, já jsem na tom stejně jak ty, jo, nebo jak jsi aspoň říkal ty, že já prostě hraju zlepším, protože já to prostě neumím hrát, protože jsem prostě špatnej, jo, já to vím, ale furt jsem asi lepší než ty, no, ale další grifty, vole. Kdyby se spíš místo toho kecání ke mně víc potvrdit na to hraný brevko. Nahoře máš Stula, ten tě může vypnout hned, dole Grifa, ten tě může vypnout jednou útinou. Jo. Ale já se dát poslechnu ještě. Jsou 2 grifové, tyhle, otravný jak Scription. Tu cenzuru cením. Ten grif po mně nejde konečně. Pám tyhle tady. No jak proti tomu Spikeovi fakt nejdu, fakt ne. Aha, tady je Dušan.
A mě by zajímalo, co mi chtěl víc teda, jako on se v polovině té věty jako zasek kvůli tomu Griffovi a pak už to nedovek. Jsem dlouho neviděl. Aby jak tam nejdu. Jo. Cítně, dobrý, hezky rušan. Tady je nějaký, tyhle. Tak nějaký tam ten. Jo, super, ještě že to je ten házecí. No se dodá snadno podle Ty toho. vlastně mu že- fakt netrefil ani jednou. To je celá blbá ta Steinová postava. Konec ty utine. Jo, dobrý, tak jsme se v showdownech. Mám tady tohleto mazlíka, tyhle. Jaký mýho králíka. Jak ten se teda moc dokonce dostal. Ok, tak. Aha, Tam dobrý, vypadá no, druhý to se moc místo. nepovedlo. Nevadí. Druhý místo je dobrý, ale vypadá to, že Adam to má celkem opožděný, protože tady to bylo třeba jako 3 sekundy později. Ale to nevadí. Škoda, to byla moje chyba. Tak, co tam máme tady teď? Bula, Barleyho, Edgara, no, nevím. Takový Edík je v každém Duontiu showdownu je celkem jako klasika. Se napiju. Tak Dušan už na střed. Já tady ještě jdu pro ten boxík, který tady dám na rohu. Tak, seber to, dobrý. Tak. No, tady někdo byl, tady někdo... Ok, docela se mi to seká. Byl tu nějaký tyhle spray. Ok, a do... Dobrý, jak jsem se nedostal, ale tam, hele, tam je Dušan. A Duak. Tak jako... Adam, tak jako... Skvělý Dušan. Že bych si proto šel? Jo, šel bych si proto. Edík. Dobrý, jak to se nám se povedlo? Kdyby tam ten Edgar skočil dřív, tak by to bylo asi lepší. Ale zase je nahitovaný a Duak. Já nevím, jak to říkat. Adam a Tak teď Duak. se mám chcípnul, ty vole. Tam dole. No, tak tyhle tady utíkají, ty se docela očividně bojí. Tak jako mě ne, spíš Duša. Tahá taky tady. Tak můžu být furt 4 týmy, kámo, tak má zóna, už mi přijde. Může být ještě menší. No jako nejsme úplně v dobré pozici přijde. Můžeme se tady hejbat jen takhle tady dole. Třeba by Má tady to asi zabil, lepší pozici. bylo by dobrý, když jsme zabili tyhle ty. Ty vole, co zase dělám? Kámo, proč jsem tam nešel? Jsem měl jít a rovnou odpálit na ten první útok. Když šel do zóny. Dušanu dá. A hezky. Edík. To vypadá na 4. místo. Jo. Ty vole, jak to, že jsem ho zase netrefil? Ty má tady hrozný štěstí. Ty vole, showdowny. To nedáte už asi, jako... Asi úplně ne, no. Jako se dou Ty očekávat. vole. Skrušan, ty vole, no nevadí. Jo, blbý, máme tady další hru. Tak tyhle dva jdeme a nic, ty vole, a nic. Damian není moc dobrý. To už jdeme hned začátku, no nic. OK. Vem typový. Ty vole, někdo nás sleduje? Dušan má tohleto. Kam, proč jsem házím tu gadgetu, ty vole? Bacha. Ty koho dostávám, ty vole? No, GG. Ne, já jsem myslel, ty vole. Jsem si to vlívnul už, no nic. Už jen tady budeme muset ještě 8 sekund vydržet. Za Dušan. OK, tak ty měl Dušan extrémní štěstí.
To je dobrý. Ty vole, ta Ember, ty vole. To je hrozná. Ti tak pipe na tuhle mapu. Dušan to tam kampí. Jako co jinýho dělat, jako no. Ty vole, můžou být 4 týmy, kde jsou? Kampí. No, to říkám. Jo, aha. Já jsem o něm nevěděl. Je Dušan. Skrušan. OK. Hezky. Dušan to. Běž do By- pele. ty jsem docela uvařenej. Ještě. Dobrý, Ale kam kápu tudy. jdou, běž, jdou, ne, jdou, běž. No, tady už to neprojdu. Yes. Dobrý. No, aha. Vzpomni si No, ještě. pěkně. Škoda. A 2+2, to je dobré. Tak máme tady další hru, to bylo rychlý. Šest minut ještě. Tak, dobrý, tady ještě jeden box, tak pro něj půjdem. A ještě tady jeden je, tak ten pro něj si půjdem taky. Jako pěkný video. Je to pěkný video. Líbí se mi to. Ty vole Dušan, Brysky, Skrušan. Dobře. Dušan mi tahá celou taky doby. Jsou taky hru, ty vole, to je dobrý. Zkusím to na tu bel. To není vína. To je bel. No, ono si ve To pak možná dá. Ty vole, to má Edgar taky, ty vole. Pěkně. Hezky. Tak, máme tady další hru a už tady rovnou vidím 2 boxe, tak proto si hned půjdem, ale ty vole tu kit, no nic. No, dobrý. Kámo, proč jsem... Ty vole, mi se tam ta gadgeta furt plete do toho útoku, ty vole, už mi to pěkně sere. Už jsem se dal na střed. Už jsem se toho nebojí. Zastavit. Ok, tik to tam, jo, tik. Kit. Co dává? Skrušen, dobře. Tak to vypadá na prohru celkem. Ty vole. Jak se jmenuje ten borec? Čák, myslím. Ty vole, vláček tady, ty vole. My ten Mortis jsem asi viděl zajít, nic. Tak, vše by, už je tady štápí. Ok. Dobrý, to je hned. Kous. Ok, tak. Fuj, jsi zkoušky teď. Oh. Jak mě mohl dát do prčic. Ty vole, už on to potáhá, on to ještě zvládne. 6, 5, 4, 3, 2, 1, dobrý, už jsem tady. No, mám takovou sekundu a Skrušen. O 2. A to nevadí. Ok, kámo. Ty vole. Ty čak dává. To je těžký tohleto. Čtyři, duše nejde to. Ani to sekundu. Nechod hned pušovat. Skrušen. Zkusím to vzít. Zapomeňte na Jsem hovno. spalík dobrý, tak jo. Dobře. Tvoje ten čak už mě tady sere. Ok, nevadí. No, dobrý, já jsem dead. A už jsem to rád, Nedá, ta pipe je moc dobrá na něj. No, jen si spavnul, no nic. Ale už mě to tady klačuje, to se divím. No, už jsem, ty vole, do toho. Jedna, jo, když jsem to rád. Ok. Ale jako nevím, no. Pojď zabij. Dobře, pěkně. Pojď. Pěkně. Dobrý, ty vole. Tak se divím, že jsem to dal, ty vole, no nic. Asi poslední hra. Tak, další tam máme.
Ale že se hned propsíky, jak všem zase na střed. Ty vole, mi přijde, že prostě když tam žije třeba jenom 4 lidi, tak mi přijde, že strašně já třeba vždycky chcípnu a potom už tam tak klačené, a potom prostě vyhrajeme. Mi přijde, šla většina her. Všem tam je za tím krouhem. OK, bacha na A to. bědec. Aha, ona tady má ještě emsku. Ty vole. Fuj, jak jsem myslel, že jsem dead. A to je ještě Edgar, no nic. Hezky všem, dobře. Ta Emska Skip. to má. Ta emska to byla nakonec. A to je koleto, no nic. To je dead, dobrý, Cordelius. Ne, on mi ten Cordelius zavolal do téhle věci. Do Vojdu. Dobrý, tak štěžil se. Dobrý. Tak jsem šel naštěstí stejně s Dušanem. On Dušan Kouťák. šel spíš za tebou. On tě Hitnul mě, ano, teď už je, ty vole, co to je za petardy? Tak teď mi ještě jsem uhnul, no nic. To má takové to jsou požíjený. Okay. Má, on má hypercharge. Chcípni, ale ne. Ty vole, posraný Cordelius, ty vole, no nic. Nice, pěkně. Tak, no, ty vole, dostat odměnu super rare, no nic. Další super rare. No nic. Aha, ještě ten, no nic, tak to bylo rychlý. 300 blingů, no. A ještě jeden. Takhle pavě. To je jaký pomalý, to bude dobrý. No, spike na kolikátku už mám? 13, to je nic. Ještě jeden, to je taky pomalý, to bude něco dobrýho. Další, no. Kamu? Další dlouhej. To je hodně dlouhé. Ty vole, ten je hodně dlouhej, ale. Cí krás, pojď něco, jaký skin. Jaký skin? Vole! Olí vypadnul, ty vole. Hustý, Kámo, to se pěkně. divím. Aha, tak Dušan už končil. Ty vole, se divím, mě padnul Olí. Pěkně. Tak dobrý, tak s tím to taky teď můžu pušnout, to nic. Tak ještě si tady klidnu nakonec tyhle ty odměny a skončím video. Tak, Draco už taky za chvilku bude. Ty vole, se tím, že jsem dostal toho Olího, ty vole. Nebo už asi jako nějaký skin. Se dá co, když je to normální Olí. No nic, tak já se sám loučím. Tak, čau. OK. Takže čau, dneska tady máme video z Brawl Stars. OK, to video se mi líbilo, dávám like. Dám i nějaký koment.